Jedno vejce, druhé vejce, jdeme na to. Já ho trošičku podusím většinu, ať se nám to tady propletlo. Dívej, já to obalím trošku v tom vajíčku. A normálně vemem sejr a jo, takhle se tady. Říkám, že ve vajíčku my jsme celkem machři. Jdeme pro sýr. Dáváme s pepřem. Jdem tam hodit sýr. Pojďte kluci, pojďte. Zakvědlej trošku s vajíčkem, ať se napřed tam zakvedláme s vajíčkem. Štěpáne, toč to. Tak. Prkna. Zavaz. Trošičku. Tady smrdí spálený vlasy. Si spálený vlasy nesmrdí, je to spálený vajíčko. Ne, je to v pořádku. Vajíčko vypadá OK. Nebo K.O. Spíš K.O. Šupneme tam sýr, Štěpáne. Ukážu na kameru sýr. Jdem na sýr. Já se těšíme na ty kuřecí prsa s tou bruskví. Ty budou. Nejsou to hošaní fakci. Oregano. Jdeme na to. Už máme sýr, vajíčka, uzené maso. Čas na oregano. Je čas na oregano, přesně tak. Přiměřeně. Přiměřeně, ale dostatečně. Tam to kaplo trošku víc, tak to tam natoč. Už to tam Jo, je. tady toho spadlo trošku víc, ale Štěpán si s tím zajisté poradí. Já myslím, že to je úplně super. Musím ten sýr z toho teďka trošičku sjel. Hodně dobrý. Ty jsou skořápky od vajíček. Co říkáš? Dobrý tady ten barák ještě. Asi ne. Sůl. Jdeme na to. Budeme troškařit. Takže skoro hodně teda. To stačí, ne? Tož to roztoč. To nemám co říct. Čirá dokonalost. Tak, takhle vaří Štěpán s Danem. Má docela setrvačnost to jídlo, že? To děláte tím chudákem? Ne. No tady nechtěl nahrávat, já to chtěl vyfotit. Ty nám budete muset dát ruku, Štěpán.